Když se dám, když vyhrajeme zlato, tak skočím do Porsche a když budeme druhý, tak si dáme pivo, že jo.
Já bych po vás chtěl, panové, abyste mi zamotili dnešní závod. Ne, ale ne, tak nechci se zaopakovat. Nezlobte se mi, nemáme čas, my pěcháme do kabiny. Ne, my jsme tam přišli s tím, že budeme prostě dobrý závod. Řekli jsme si to, ale všechno, jak to uděláme. Ale potom, nevím, co se stalo, ne? Start, jak to mám nacvičený, pic. V půlce došly síly. Všichni už do toho hrabali prostě jak se má, ale ta loď nejela, no. Pátý místo na to přišel. Pátý místo... Ono, jak jsme si řekli, no, že uděláme ten, změníme ten start, ten nám dočkal v kabině, ne? Uděláme. Tak ono vlastně ten start nám zajistil to, že jsme zvedli tu loď úplně z vejšku. A vlastně tím byl ten problém, že my jsme ten na ten start prostě připálili. My jsme možná hodně. A tím pádem potom vlastně ty přední, jo, na háčku, tak oni brali jenom vzduch, že jo. A jediný, kdo měl mohl dostanout... Ale tím se vysílali. No ne, ale nepopohánil nás dopředu, protože my jsme nedostali do vody. Jediný, kdo dostal do vody, byl právě Matěj Kormelník a ten to prostě už nedokázal udržet. No, právě se obrátili potom. Pak jsme zjistili, že jedeme chvilku na druhou stranu a než jsme zase otočili zpátky a dole to. No, právě. Ale my jsme si pak říkali v kabině s trenérem, prostě jak to máme udělat, ne? Trenér nám to říkal. Ale ne, tak jinak... Do té druhé třetiny jsme šli prostě úplně s jiným odhodláním, s jiným duchem a ne, říkali, já si myslím, že se to vyplatilo. Jako. Dali jsme do toho všechno, dali jsme do toho srdíčko, dali jsme to do toho trochu nám přispělo to štěstíčko, co bylo, jo. Ne, hlavně forechecking. Forechecking tam bylo. No, jasně, dobrá vání do těla, prostě a v tom, tam hlavně, v prvním zápase jsme si právě říkali, nebo my jsme právě s nima chtěli prostě hrát hokej. A to prostě nemůže s nima. Ne, s nima, A to byla ta největší chyba. A ten hlavně ten start, vole, rychle jich patná. Neodpíšou to moc, vole, z tí vody, jo, protože pak tvoje Káťa, vole, bere vodu, že jo, je vepředu, bere rychlejc, zadek nestíhá, protože má větší odpor prostě a je to v prdeli, že se to rozhodí a... Ještě jsme říkali, jako, že bychom mohli brát pod vodou, ne? Ten začátek. V obojí jako potom, no, ale jsme netrénovali. Pak jsme právě, jednak jsme netrénovali, ještě pořádně, jako jen tak jsme si to zkusili na trénu. Ale se nám to ještě moc nedařilo, tak musíme to cvičit. Ale jako je to dobré. Ne, tak ale ty šnorchly, už každý mít, že jo. Můžeme, zkuste si to urychat. Tak můžeme rozebrat, ne, rozebrat nemůžeme pořádě, co si jako myslíš, vlata. No tak, Matěj to Kormidlo je fajn. Jako jo, jako no. Dává do toho, co se dá, co může, jako. Vždycky může dát víc, no. To je jako žádná. Kdyby tam přidal nějaký ten pídělkovitý pohyb, tak prostě, vole, jsme až vpředu někde. A byl tam včera s náma? Já si všechno. Děkujem za rozhovor. Nemáte zač.